Ahoj, já jsem Maty a v tomhle videu si probereme komiksovou edici. Tak pro ještě ne, prej vám nejdřív mám říct něco o sobě. Jaký jsem to cool táta, co dělá LARP, cosplay, hraje Jagger a chce děti vychovávat tím správným popkulturním směrem. A v těchto videích vám bude přibližovat komiksy vhodné právě pro mladší čtenáře. A pokud vás tyhle pindy nezajímají, tak skočte na tenhle čas. Tam zase mluvím k tématu. Tak, jdeme na to. Od 15 se věnuji historickému šermu, kterýmu se dneska říká reenactment. Se skupinou přátelé pana Mikuláše Dačického ze Slova jsem začal na středověku. Dneska se ale v rámci uskupení Regiment zemské hotovosti věnujeme hlavně období 30leté války. Mám rád počítačové hry. Kdybych cvičil zpěv tolik, co jsem na základce hrál Quakea, tak mám dneska minimálně zlatýho slavíka. Zbožňuji Warcraft, Starcraft, Zaklínače a Assassin's Creed. K tomu poslednímu mi Verča kdysi udělala k Vánocům kostým, a tak se z nás nevědomky stali cosplayeři. V rámci toho občas spolupracujeme i s herními vydavateli. Třeba můj bajek byl ofiko sponzorovaný cosplay místního vydavatele. Bohemia Interactive si mě najala jako modelku pro Verčou vyrobený kostým z hry Vigor. A jako cosplayeři děláme spoustu dalších vylomenin. Koníčkem i živobytím je mi tvorba videí a nově zajišťování streamu. S kámošema z Witcher Community děláme fan seriál Witcher Stories a s kamarády od divadla, filmu a seriálu streamujeme D&D pořad Krotitelé draků. Ke komiksům jsem se původně dostal prostřednictvím seriálu Spider-Man, který běžel na Primě, následkem čeho jsem si předplatil jeho papírovou verzi. K tvorbě videí o komiksech jsem se dostal tak, že za mnou v geekárně přišla Sheila a Drauk, že chtějí na YouTube točit pořad komiksolky. Po dvou letech za mnou přišla krev, že by chtěli na očko dělat komiksový pořad Smash. No a ten skončil a tak jsem tady. Hello, darkness, my old friend. A s rodinou se tohle všechno dá skloubit jedině tak, že ji do dění zapojíte. Ahoj, já jsem Maty a v tomhle videu si probereme komiksovou edici Můj první komiks. Sérii pro mladší začínající komiksové čtenáře. Tato edice u nás existuje už od roku 2019 a jejich prvních několik dílů se zaměřovalo zejména na superhrdiny vydavatelství Marvel Comics. Nicméně příběh Spidermana, Ironmana, Hulka či Thora se táhnou mnohem dál než za více než 10 let vlády této slavné filmové série. Mnozí z nich jsou tu s námi již od první poloviny 20. století a komiksů tak mají opravdu mnoho. Zároveň mnoho z nich hraje na dost vážnou notu. Řeší různá společenská a geopolitická témata a jiné jsou plné akce a drsného humoru. Na první pohled tedy nic moc pro děti a jako startovací bod nejsou klasické komiksy úplně vhodné. Tuto díru tak výborně vyplňuje právě edice Můj první komiks. Tyto knížky podávají příběhy našich oblíbených hrdinů v poněkud odlehčeném stylu, tak, aby byl stravitelný právě pro děti. Mají jednodušší kresbu, podobnou dětským kresleným seriálům. Humor v nich je jednodušší a přímočařejší. Nicméně příběhy samotné neztrácejí na své ikonečnosti a atraktivitě. Pokud tedy vaši děti mají rádi filmy se Spider-Manem, je tahle série fajn odrazový můstek do jeho graficko-literární podoby. A ani ti z vás, co maškary v kostýmech a superhrdinské eposy nijak neoslovují, nemusí věšet hlavu. V rámci edice Můj první komiks začaly vycházet příběhy ponivelské party poníků ze seriálu My Little Pony. Ačkoliv se náš tuzemský fandom skládá převážně ze 40letých ajťáků, jedná se na první a i další myslitelné pohledy o příběhy pro děti. Oblibu i mezi starším publikem získal seriál i díky hloubce poselství, na kterým je celá televizní komiksová série postavená a které mají příběhy i přímo v podtitulu. Přátelství je magické. Každá kapitola má zajímavý příběh, ve kterém je vyzdvihován některý z aspektů přátelství. Na různých neprvoplánově zasazených příkladech je zde ukazováno, proč je správné si pomáhat, být na sebe hodný, nedělat si na schvály, být tu jeden pro druhého a zároveň si přitom užívat života. Kola kolem. V zápalbě jednoduchých, místy až stupidních seriálů podobného ražení se jedná o svěží záležitost, kterou podobně jako třeba kačeří příběhy mohou v klidu sledovat i dospělí, aniž by jim přitom vytekl mozek ušima. Ano, narážím na tebe, prasátko Pepo. Abych to shrnul. Pokud se nechcete svému dítěti cíleně pomstit za 4 milionté zhlédnutí díla Krteček a autíčko a traumatizovat ho... Vaš slova, kamaráde. Jinak velice kvalitním příběhem Deadpoola randícího s královnou démonů, doporučuji jeho marveláckou dráhu začít právě u mého prvního... některého z komiksů edice Můj první komiks. A pokud máte doma malou holčičku nebo postaršího ajťáka, zkuste komiks My Little Pony. Nebudete zklamaní.